Ahoj, vítejte na kanálu Ghost of Island. Takže dnes jsme u toho baráku, jak jsem vám slíbil, jak jsem dělal trailer, jsme u toho zkusili vyšetřit a uvidíme, jestli tady nějaký paranormální aktivita je nebo není. Chci tady zkusit udělat pentagram při svíčkách a zkusit zjistit, co se tu vůbec vyskytuje. Tak jo, za chvilku se uvidíme. Dnes jsem přišel do toho baráku vyšetřovat paranormální aktivitu a jevy. Udělal jsem tady pro svoji ochranu pentagram se zapálenýma svíčkama pro jistotu, protože nevím, co tady přesně je za aktivitu. A dáme se do toho a zkusíme udělat spojení. Is there anyone? Is there anyone? Can you give me sign? Can you give me sign? Is there anyone? Is there anyone? Can you give me sign? Can you give me sign? Můžeš mi dát znamení? Are you here? Jsi tady? Co? Co se děje? Co se stalo? Já jsem neviděl, já jsem teďka koukal tam. Co se stalo? Ty se procházel. Všechny míčky stály, tahle si léhala. A ten zlomen. Jo, slyšíte to, jo? Takže se něco děje tady. Něco tady s náma je. Ta si léhala. OK, tak buď tady se mnou. Are you here? Sir, sir. Všechny leží, stojí. A tam ta leha. OK. Are you here? Can you give me sign?
Vidíš jí? Can you give me sign? Lehá si. Co to bylo tamhle? U toho okna? To bylo viděli, nebo to je nějaký stín? Jako kdyby stín tam byl. Tamhle. Nevím, já jsem... Ne, v pohodě, tam nejde kamera druhá, tak to, jestli to bylo stín, já jsem viděl už jako stínu, ale... Ne, jenom on zafukal vítr a zvedl se udělit. OK. A to vždycky pak klame. Can you give me sign? Are you here? Can you give me a sign? Can you give me a sign? OK, přehrajeme si to, uvidíme, jestli tady něco bylo slyšet. Are you here? To jsem to já. Can you give me a sign? Can you give me a sign? Nic, znova. Are you here? Can you give me a sign? Can you give me a sign? Jako byste něco přivolali se. Can you give me sign? Are you here? Kačko, počkáme. Are you here? Vlastně končí vysílání. Co bych řekl o tomhle baráku? Každopádně tady určitě něco zlýho je. 100%. Podle mě se tady dělají nějaké rituály, nebo tady prostě zkoušeli vyvolávat duchy. Protože při vlastně tom, při pentagramu se zapálili na svíčkama, ty svíčky prostě lítaly. Byly slyšet kroky, zvuky, ale nic se nám nezjevilo. A to je asi všechno. A každopádně co když vám to video hodím na YouTube, jo? Takže se mějte, čau čau zatím. Oh. Pičo, něco tady je, vole. Něco tady je, vole. Kde je tripod? Kurva. Kde je tripod? Za tebou. Zdrháme, vole. Něco tu je. Tam něco lidi je, vole. Pičo, vole, tamhle něco je. Ty vole, já jdu do piči. Hej, jdeme do piči. Něco tady je, ty vole. Pičo, vole.